Čau, jste zdravím mého dalšího videa. Po dlouhé době tu máme zase World of Tanks. V dnešním dílu vám ukážu tank KV1. A jak můžete vidět, jsem top tank, což je dobře. A jdeme komentovat. Teda zatím se nám to ještě načítá, už to bude. Jo, dobro. Teď. Super. Takže v našem týmu máme víc než polovinu pětek, pár čtyřek, pár trojek. Oni mají jasně úplně to samý. Jedno dělostřelectvo, oni taky. Jsme na mapě Vichřice a tak dále. Takže, co bych vám řekl? No tak, videa jsem nevydával dlouho kvůli tomu, že prostě jsem neměl nápad třeba s jakým tankem co natočit a tak. A vždycky třeba jsem natáčel chatu s někým a to se mi zatím moc nechtělo moc natáčet ani. Takže mi do popisku videa určitě napište, pokud byste chtěli, abych jel chatu, třeba s kámošem, to je jedno, byl s někým třeba chatu, to mi napište. No a já se rozhodně těším na komentáře v tomto videu. Jinak vám děkuju za další odběratele. Stále mě podpírejte. Udržujte mě. Tak nějak. Výborně. Ty krávo, ten dostal. Ne, škoda. Jsem blbě mířil teda jako. No. No super, takže můžu takhle bět. Výborně. A teď to trošku problém, ano. Ne, dobré. Dobrý. Tady to VKčko se nám nějak stahuje. Dobrý. Už máme kill už. Škoda. Nevadí. Další kill. Ještě tam přece. Myslím, že to tam mám potřebu trošku helpnout. Tam pojedem. Přesně. Už to snad než máme, ne? Toho dodělají. Ne, škoda. Zbytečně čekal 4 hodiny. Cože? Mají tady dát dealerka? Aj nevidím teďka. Je škoda. Tohle naštve.
No, protože obsazují, si ještě můžeme nastřílet. Já děkuji vám za vaše rady, co mi dáváte do komentářů. Jak jsem říkal v předešlých videích, určitě mě takhle pište nějaký ty komentáře a dajte mi, co mám zlepšit. Super. Tam máme rovnou kávečko. Ne, ona jde zrovna na opačný směr. Jsem mít zrovna takový neštěstí. A tady to nepůjde projet. To si děláš srandu. Ne, neobsazujte to. Ach jo, zautočte. Ne, zautočte. Hlavně nebraňte, to je... Si zbytečně ještě můžeme zastřílet. Na nic nevadí. No, takže... jo, tady jsem to udělal, myslím, že... T70. Nevím. No, takže... dobrá bitva. Je Halloween, takže to mám z prémie, mám to víc. Sice o 500, to je celkem, no, dost. Co dobrý, týmovko, to si dáme tohle. Podrobná zpráva, 384, no, nic moc, ale dobrý. Takže pokud se vám video líbilo s kávečkem, určitě nezapomeňte dát like. Podle mě dobrý tank. No a zatím čuste.